Zdravím vás, tady Radek Karban, trenér rozvíjení lidského potenciálu, NLP mástra, autor tréninku, zažehni svou vnitřní sílu. Mnoho lidí v životě touží po něčem víc. Být šťastnější, úspěšnější, žít naplněnější a bohatší život, zkrátka splnit si své sny. Většina lidí proto pracuje od rána do večera a nemají na sebe dostatek času pro to, co by chtěli. A v jejich životě se objevují překážky pořád dokola a dokola, které pak strhávají zpátky tam, kde byly před lety. A tak hledají cestu, jak z toho ven, jak se přiblížit stavu, kdy budou dělat, co je baví, kdy budou moci ukázat světu své pravé já, zažívat více radosti, vášně, mít dostatek energie na to, co jim dává opravdový smysl a činí je šťastnými. Obrovským problémem dnešní doby jsou extrémně vysoké nároky na každého z nás a spousta milných informací a zaručených receptů vedoucích ke štěstí. Pokud chceme však něco ve svém životě opravdu změnit, Postavit se tomu je třeba jít až k samotnému jádru věci. K rozdílu, proč jsou někteří lidé extrémně úspěšní a jiným se celý život prostě nedaří, ať by se snažili sebe víc, i kdyby ze sebe vymačkali svoji duši. To, co jsem se za 11 let v prostředí úspěšných lidí v životě naučil, je, jak obrovská síla je ukryta v naší mysli. Když jsem ve 13 letech začal chodit na lekce karate, fascinovalo mě, jak můj mistr přemůže několik bojovníků současně, i když jsou o hlavu větší, Viděl jsem pak šaulenské měchy, kteří táhli auto na ladě jen svými zuby. Procházeli ohněm bez jediného pochýře. Lámali šípy hrotem okrak. krk. Nadchlo mě to tak, že jsem chtěl být jako oni a začal jsem na sobě tvrdě pracovat. O několik let později jsem se skrze tuto tématiku dostal k osobním rozvoji a lidem, kteří pomáhají růst majitelům nadnárodních korporací, miliardářům, vrcholním sportovcům a olympionikům. Do prostředí lidí, kteří hýbou tímto světem a pro mnohé jsou nad úrovní výjimečnosti. Po letech, co jsem s nimi strávil, jsem zjistil, jak obrovský vliv na nás samotné mají naše vlastní přesvědčení. O sobě, o druhých, o životě. O tom, co sami dokážeme a můžeme dokázat v tomhle světě. A proto to, jak jsou lidé dlouhodobě úspěšní a jak jim cokoliv v životě vychází, jak si přejí, je primárně o tom, co nosí ve své hlavě. O našich programech a návících. Můžete si to jednoduše představit tak, že všechno, co jste ve svém životě viděli, zažili, vnímali a slyšeli, je uloženo ve vaší paměti na vědomé i nevědomé úrovni. Stejně jako když ukládáte data do počítače. Některé soubory najdete lehce a jiné jsou ukryty velmi hluboko. Je to stejné. Bohužel u většiny lidí převládají spíše ty omezující a limitující programy, které jsme jednoduše převzali z okolí, z lidí a prostředí, ve kterém jsme vyrostli a žijeme. Proto, když se zbavíme toho, co nás v životě brzdí, vybudujeme si nové, prospěšnější přesvědčení o sobě, o tom, co všechno jsme schopni dokázat, je potom mnohonásobně, mnohonásobně snažší dostat se rychleji tam, kde chceme být. Říkám tomu vnitřní síla. A podle mě a světově uznávaných koučů je naše vnitřní síla myslit ta nejzásadnější síla ze všech. Protože stojí za to zaměřit na její vypěstování svou plnou pozornost výrazně vám pomůže dosáhnout toho, čeho chcete. V osobním i pracovním životě. Protože se naučíte využívat ty nejsilnější prostředky, které máte. Odvahu, odhodlání, lásku, vášeň, sílu, lehkost, radost, víru, sílu rozhodnutí a touhu sdílet a růst. A jakmile ji v sobě jednou zaženete, nic už vám nebude stát v cestě. V ten moment jste totiž objevili svůj skrytý potenciál. To, co dřímá hluboko ve vás. A já vím, že to tam někde ve vás je. Sám jsem to samé musel najít. Potom, co mi se to pomohlo objevit už několika stovkám lidí na svých tranzizích, jsem si však naprosto jistý, že to může změnit dnes život i vám. A proto jsem vytvořil na základě své dlouholeté praxe se stovkami lidí v oblasti životního růstu a rozsáhlými letitými zkušenostmi s neurologickým programováním, kterého jsem mástr. Trénink zažehní svou vnitřní sílu. Trénink, ve kterém ve třech systematických krocích, ve třech nabitých dnech, můžete reálně posunout svůj život na nový level. Posunout se k trvalému vítězství, úspěšnému životu a nekonečné radosti ze sebe. Účastníkům na jedné straně obrovsky pomáhá transformovat, proměnit jejich omezující brzdící programy v mysli, na schopnost postavit se tomu, přezít zpět kontrolu a zvítězit. Žít svobodný a naplněný a bohatý život, bez zdraví, v lásce a v hojnosti. A na straně druhé jim dává do rukou návody, strategie a postupy, jak si tu cestu k úspěšnějšímu životu zjednodušit a výrazně zkrátit. Jestli odemknete dneska svůj skrytý potenciál a budete úspěšnější, svobodnější a šťastnější ve svém životě, anebo zůstanete jak přilatení stát na místě, kde jste teď, to není moje zodpovědnost, ale vaše. Je to vaše zodpovědnost růst a pracovat na sobě a máte to jenom ve svých rukou. Teďka už stačí jenom správně naprogramovat svou mysl a naučit se zkratky a postupy, které vás raketovou rychlostí posunou v životu, po kterém sníte. Zažehněte svou vnitřní sílu už dnes a dokažte si, že na to máte a že v životě máte navíc. Těším se na vás.